Spojení. Možná, kdybychom byli bulvární novináři, tak máme tady nový pár. Ale sluší nám to, že? Sluší nám to, spolu mají, co spolu více mají? Ve článku. Vy jste se jí sladili barevně, jenže za to sladění se může něco jiného, protože vy spolu vyrážíte na turné, i když vám tady ještě někdo chybí. Co? Ty si dáma, ty musíš. Vyrážíme na turné, ano, a to už 25. startujeme v České Lípě a jedeme s kapelou Support Lesbians a kapelou Nebe. Takže Petr Harazín tady s náma dneska není, ale zdravíme ho. Ale zdravíme ho, přesně. Oni jsou se na nás ze zhora z Moravy. Oni to mají daleko. On je z nebe. Mají to daleko. Má to daleko. Tak, koho to jak napadlo? To celé vzniklo, no. Přesně. Já si myslím, že jaký možná prvotní signál vzešel z naší strany, z našeho managementu, ale shledalo se to velice rychle s pozitivní odezvou, takže nejdřív jsme byli domluveni s kapelou Nebe a hledali jsme třetího do party. A už jste vůbec tam chtěli chlapa, ne? Máš pravdu. A tak máš pravdu. A ani jsme tak nějak jako neuvažovali o tom, že by třeba Evička na to kývla a ona na to kývla a strašně nás mile překvapila. A tímhletím vlastně vzniklo takovýhle krásný, takováhle paleta kapel. To je dobře. Jaký byl pro tebe ten hlavní důvod, že jsi kývla? A proč jsi kývla? Hodně chlapů na jednom místě. Jo. Ne. Chápu. Já se těším, protože já jsem nikdy nejela na společné turné. Hmm. A myslím, že to bude zajímavé jak pro nás, pro kapelu, prostě sdílet šatny a jezdit společně a prostě užít si tu atmosféru, tu velkou energii, protože bude vlastně trojnásobná, tak i pro ty mé fanoušky to bude něco nového a pro mě i šance třeba se představit jiným lidem, protože myslím, že třeba lidé, kteří chodí na Support Lesbians, by se na mě úplně nezašli, tak já řeknu čau, já to dělám jsem takhle, tady. Ahoj. Takže to je skvělá šance. Je to zároveň takové obohacení. Jak to bude vypadat, tři kapely na jednom pódiu? Budete mít každý svůj set hodinovej, nebo jak to bude? Jsou to vlastně tři regulární koncerty. Mm-hmm. Takže za jedny peníze hodně muziky. Za jedny peníze vlastně takový mini festival. Mm-hmm. Takže každý fanoušek, který přijde na tu svoji oblíbenou kapelu a interpreta, tak si dopřeje ten celistvý koncert. A samozřejmě ještě řešíme nějaký drobnosti. Kdo bude první, druhý, hádáme se ještě zatím v dobrém se hádáme, kdo bude začínat a kdo bude končit, ale já si myslím, že to trošku tak jako protočíme, aby že většinou je totiž problém, že ten, kdo hraje první, sice hraje jako možná trošku v horší čas, ale na druhou stranu si pak ten večer užije. Přesně tak. Ten, kdo hraje poslední, tak musí vlastně být střízliv až do konce. Tak. A nechystáte se tahat cirky? Že by to bylo tak jako, hele, dneska uvidíme, tak jako kdo by si chtěl začít co, takže si vytáhneš třeba malou sirku, tak je to, je to varianta. Určitě to diváky teď možná napadá, vlastně jestli budete spolu zpívat nějakou písničku, protože vy spolu nemáte písničku, ani Nebe, ani Supporti, ani ty a vy spolu. Tak dáte si něco spolu, třeba nějakou klasiku převzatou, nějakou rovou? No takhle, jako, my jsme to řešili už na tiskové konferenci, nebo jak jsme měli takový PR den, tak jsme říkali, co kdyby jsme vlastně něco vymysleli a ještě jsme to nikam nepohnuli. Ale tak dneska je 22. března, ještě pohne. Máte předny. A nebo nějaký crossover, že byste si vyměnili písničky třeba? Já jsem hrozný fanoušek nějakých jako spontánních věcí, takže třeba... Uvidíte. Já nevím, no, to musí vzniknout, aby to nebylo na sílu a ne jako proto, že jedeme, tak budeme něco muset udělat, ale prostě když nás to napadne a já bych to čekal. Bude to fajn. No, no něco. Jasně. Něco je ve vzduchu, a teď ještě uvidíme, co to je. Nebe. Jaro, každopádně. Jaro, 25. března startujete. Kam se posunete? Kde startujete a potom jaká jsou další města? Po celé České republice? Tak začínáme v České Lípě. Máme Krnov. Pak je přejezd do Krnova. Mhm. A pak už teda nevím, ale vím, že tam je Brno, Havlíčkův Brod, ty jsi připraven, super. A tak dále. Končíme v Pardubicích, Karlovy Vary. A kdy končíte? Ostrava. Jak dlouhá? 1. 1. května, takže docela. To bude docela šrumec. Praha ne? Praha ne. A proč ne? Praha se za náma musí prostě přijet. Praha bude možná třeba příště. To je možný. To je možný, no. A já doufám, že taky z toho pořídíte třeba nějaký materiál, myslím obrazový. Natočíte videa. Tak něco viděli. No tak asi... určitě nějaký zákulisní záběry budou, teď je otázka, jestli budou prezentovatelný. Ono to většinou tak bývá, že kapela si udělá potom video z toho koncertu a pak to prezentuje svým fanouškům. Já vyrážím s kameramanem, protože já točím pořád, takže tak... určitě natočíme potají, jak se třeba psa proti převlíkají šatně a takhle. Jasně. To je hodně zajímavý, určitě. A jelikož spolu na pódiu nemáte písničku, jsme se dozvěděli na tom turné zatím přichystanou, tak bychom poprosili, jestli bys nám aspoň ty zaspíval.